Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Tak. Takže fekálníci, ucpaný na oba dva směry. Potrubí vede takhle. A vede sem, takhle v podlaze. Tady tak, tady. A tady. A je krásně vidět, jak je to všechno plný. A jak z toho tady je voda sem. Takže je to zablokovaný někde směrem sem a ani na druhou stranu ten průtok není zrovna úplně super. Takže jsou tam vlastně všechny tady tyhle ty svody takhle stažený tady. A tady je litina. A vlastně takhle to vede podlahou a směrem tam. A vede to takhle sem. Na tu stranu by to mělo být průchozí. Doufám, je tam hodně kalů. Byly tam nějaký hadry. A při průzkumu jsem z toho vytáhl lehčený ubrousek. No a jelikož je venku zima jak svině, je to velký průměr a spěchá se na to, tak to zkusím jenom uvolnit roťasem. Uvidíme, třeba se to povede. Předpokládám, že tam budou lehčený ubrousky, že něco namotám a vytáhnu to ven. Tak mě držte palce, jdeme na to. Kam jsem dal rukavičku? Tady. Normálně to voda teče jako ven, no. Uvidíme, jestli se nám povede odplavit něco víc, no. To teče hrozně mizerně. To potrubí je skoro celý zaplněný. Já když to pustím na tuhle stranu, tak se nám to všechno vyvalí tady. Víš? Ale proto říkám, že narostl tady tu. No, jestli to půjde. Já možná vezmu nějakou lopatu a zkusím tam uvolnit trochu tu cestu tomu. No. Jako to můžeš. Tam je to z části ucpaný. Tam do něčeho najíždím. Každopádně jsou... Kolik já mám? Já jsem přes 12 metrů už, jestli se nepletu. 3, jo. Jo, taky se mně zdá, že ta hladina šla dolů.
jestli se tam něco změnilo na tom konci, ale pochybuju. A je to zajímavý každopádně, no. A budu z toho předu. Peťo, hladina mě tam klesla. Hele, pozor. Dívej. Co z toho vylezlo, tady to je sraček, to z toho. Dívej, to? Vidíš, že to valí. Jo, to je dobře, to budeme potřebovat, až uvolním ten vrch. Já vím, no, tak proto tady ještě. Já tam ještě dávám, to voda je do toho pořád puštěná. Počkej, to musíš rozmít, vole, než, ať to neucpeš. No to by byla super ta tlakovka, no, vzít to normálně kopím a celý to rozmydlit a hotovo. Tady je vysoká hladina. Tam je, já jsem to otevřel. Tady by. To je potřeba vyčerpat. Jo. Ale teče to. Jo, teče to. A to stíká, vidíš? že to Důležité je to odtíká, no. Důležité je to odtíká. Tam totiž nesmí být hladina vejš, než je ta trubka, víš? Jakmile je, tak už to nemá tendenci přitíkat. Tam uvidíme prdlajs. Hele, to neřeš. To nemá smysl tam jako. Tady tyhle ty věci jsou mě zapovězeny, že bych lezl dovnitř nebo něco takového řešit, vůbec nepřipadá v úvahu. Jo, a jestli... A ono možná i proto to třeba nechce odtíkat, že ta hladina je tam vyšší. Už je to na hraně, no. Já jdu dovnitř, budu se vracet Už zpátky. jsem slyšel, že to tady šlouchalo tady, takže a vyjelo z toho vagón, Bordelu. sraček, normálně. To jsou ty usazeniny. A ještě pojede, Peťo, jo, protože jak se ti budu vracet zpátky, tak tam... Dívej, Pavel, dívej, jak to tahne. Dívej, jak to tahne. Jo. To je pozitivně. To je ale To dobrý. znamená, že není vysoko. Ne, ta hladina není to vysoká. pořád. Ale to je dobře, ale brzdilo to, vidíš to, brzdil to ten No, odtok. ten kál to prostě. Teď ten odtok pěkně jede. To valí. A jede to i tady. Takže já se budu, Peťo, vracet zpátky a po cestě zpátky ještě předpokládám, že pozvedám Jasně, ještě to tam bahno a doplave to sem. No, Dobrý, já to super, tady- ale to je dobrá Je to zpráva. výborný, já jsem To je super. Ta sednice nedělo a teďka naše To je super, to je super, že to takhle je. Ještě tady chvilku vydrž, aspoň 4 hodiny a pojedu zpátky. To- tu vodu, ať to protáhneme Já mám puštěno víc. naplno. Jo. Říkal jsem, že to prostě neví. Otočí, že je tam v tom poslední hodině nějaký opis. Hele. Dobrá, no. Jo, dobrá. Ano, to je spíš pásky. To je hložky. A jo, tam nějaká baba ústavičná hložky. Ať tam teče, protože já doufám, že nám to vodí je ten... To by teklo z toho, už teďka už moc teklo, ten vodu už neteklo, už to bylo jako čistý. No jo, ale tady je pořád usazené, víš ten? To je zatím puštěný, než to vytáhnu určitě. Potřebuji uvolnit co nejvíc. A tady je loďčák. To je loďčený obrovský. Máš to zkušel. To je běžná věc. Tak to je 3, ještě tam mám 2. Ještě tam 9 metrů. Ono jak to jede po tom dně, tak vlastně to, co je na dně usazený, tak to víří a ta voda by to mohla odnášet vyspíš. Třeba to tak si tím tak bylo, ne? Proto tam teď trvá ta voda, Hladina jako je tam. je určitě, ale
pořád tam něco je, nebo je tam malý spát. Ale ty zase udělit to měnu. A víš, jak to bude. Ne, je to tam proto, protože to tam naházeli líbu. Když to tam naházeli, tak to tam není. Že to tam jako víš, že to tam zůstává, že to takový. Vím, jak to myslíš. Že to nepojede do prdele, teda. Tam nedá co dělat, no. Ne, prvotní problém. Ne. Tohle se jmenuje jenom nástavec. Jenom tam dám křížový vrták, protože tenhle je moc brutální a tady jsem viděl, že žádná uspávka když nepůjde a hlavně on je velký, takže jak jede potom mě, tak to rozbíže. Když půjde to jako vyksel. Jo, voda je zastavená, dobrý, tu tam můžeš klidně nechat. Ty vole, tam je bordelu. To je úplně ten stejný posedaný kal, co byl směrem sem. Ty vole, abych já to nakonec vyčistil tady tímhletím. Do prdele. No jo, to já už budu, teď už jsou ve čtyřech. Teď už jsou ve 2,5 metrů minimálně, ale to se zavře, divé, vidíš to? Píča. No jo, ale no prostě. To je teda mazut, ty vole. Podívej se. Jo, pusť vodu, necháme tam týst vodu, no. Ty vole. To je brutál mazut. Ale opravdu brutál. Pusť to naplno, Peťo, tu vodu. Ty vole. Takže to a teďka to děláme tu trasu, že jo? Protože to jsme například. No jasný. Ale On teďka říká to právě, že oteklo, to pěkně to oteklo, teďka to otíkalo hezký, to si myslím, že bude... To je kašička jako prase. že to tam vlastně nebylo, no. A tam byly pičpásky naházený a jo, přesně tak. Věřím tomu, že to může být... Ne, já věřím tomu, že to může být uklidit. Oni dřív vylejvali do těch kýble neškodilivé. Tak oni dřív vylejvali... Oni to vylejvali teďka do toho... Toto nepůjde. Jestli to má jít, tak tam budu muset dát ten nástavec, co tam byl předtím. Tam vylejvají právě ty uklidečky. A tak. To do zádu. Jo, jasně, jo. No, to bude s nima ale kecu, že tam musí být daleko. A to je prostě šílený. Já jsem říkal, že je nějaký takový ránem takový na ty záchody, že už to vylejvají, ne? Odpadní vodu nebo... A další, tady oni zaberou kutu dřeva a papír a... A oni nahoře nechodí ještě.
Nic, jestli mám mít šanci, tak tam musíme tady tímhle. Ale možná asi to je, protože to musíme... To musíš nechat určitě týst, no. Kam jsem to dal, ty vole? Tady je. Jo, stejně malá to. Ne, asi nemůžu se dostat dál přes něco. Buď ucpávka nebo nějaký ohyb, takže dám tam jiný nástavec. Teď nemám na výběr. Moment, já nevím, jestli na mě mluvíš nebo ne, ono to tady není slyšet. Cože? To můžu taky zkusit, ale já to ještě stáhnu zpátky, uvidíme, jestli se nám něco neuvolní po cestě zpět a zkusím tam dát ten křížový vrták. A na vrchu máte sundaný záchod nebo něco? Můžeme zkusit teoreticky potom z vrchu, no. Já to musím vytáhnout, že jo, takže uvidíme. Uvidíme, co to no, jestli tam bude něco namotaný, nenamotaný a pak když tak z vrchu. Hele, první pionýr. No, já nevím, to poznáme za chvilku, ale já bych řekl, že to bude vlhčený ubrousek. Myslím, že jo. Jo, to bude asi vlhčák. To už tam leží dlouho, je to černý jak bota. No, toto je igelit. Pičpáska. To je taky pičpáska. To tam naházeli ženský, to jsou vložky. Ano, pak to nemůže nic udělat. A toto jsou všechno pičpásky, ty vole, to jsou fakt všechno pičpásky, podívej se. To jsou všechno vložky. Ne, ale to jsou všechno vložky, jo. Takže pojedeme tady odsud, pojedeme znovu, no. To je to, co jsem říkal, že tam buď to překážka, přes kterou nemůžu projít a... Jo. Jasný. Ano, znova. Ano, znova tady tímhletím, jenom co to z toho za 10 minut vymotám. Vlhčený ubrousky a vložky.
Ty vole. Tak. Takže znovu. Tam ty babi těch nožík naházeli, pičo. Prostě není možný. Masakr, že? Koukám. Vole. Říkám, kolik máš. Zajedu tam, vytáhnu 1, 2 vlhčený, to nevím, jestli to odbírám na konci nebo někde po cestě a dál mě to prostě nechce pustit. Ještě možnost to ze zhora zkusit. Jo, jenomže to tlačíte všechen ten bordel před sebou, je lepší ho vytahovat po spátku, než ho tlačit jak piče dopředu, že jo? To je o to horší to čištění, jo? Furt je daleko lepší. Ten tlakáč, no, ten je asi nejlepší varianta. Furt daleko lepší tady z téhle strany, že já začínám pochybovat, jestli ten tlakáč tam bude mít nějaký smysl, když si s tím neporadí tady ta spirála. A že by tam seděl nějaký sediment a držel to, jako že to nechce vyplavat, tak to si nemyslím. To už jsem tolikrát tam protáhl tu spirálu i s těma ubrouskama, že tam musí být dostatečná mezera na to, aby kdyby to chtělo odplavat, tak aby to odjelo. Tam tomu něco brání a já nevím, jak se k tomu dostat. Jo, tomu tam něco brání a já nevím, jak se k tomu dostat. Já jsem říkal, jestli tam třeba není nějaká prasklá trubka. I to je možné, stát se může cokoliv, to je... Jenom mě teda fascinuje, když tam neteče voda. Nepropouští, vlastně záchody máte sundaný, že? Jste říkali. Jenom 2 tam jsou, ale jako ty jsou odpojeny. Takže ty by neměly napouštět. Nevím, kam se do toho v tom případě dostává voda. Jo, to mi taky ne. Takhle to kape týden. To musí tamhle z vrchu, to musí vést nahoru a tam musí být ještě něco dopojeného. Ne, tam z druhé strany je koupelna ještě, tam je sprcha. Něco tam musí týst někde voda, že jo? To je nesmysl, když odsud vytíká voda a máte tam to zastavený ty hajzla a tohle, tak prostě tam musí někam týst voda. Tam z druhé strany jenom jsou 4 umyvadla, plus jakoby sprcha a 4 umyvadla s odpadem. Já se drbu někde tady prostě v rohu asi nebo něco, nebo já nevím, tamhle na zdi to vypadá, že je nějaká díra. Nebo neklidně možná, že na té litině je čistící kus. Podívejte se, hele. Vidíte to? Aha. Jo, to vypadá, že by tam by klidně mohl být čistící kus. Ale jenom, že to vůbec nepřipadá v úvahu, že bych tam něco teď nacvičoval, to jako to nehrozí. Odstěhovat tady ty krámy všechny. No jasný. A počítat s tím, že když se to otevře, tak se z toho vyhrne tu na vody. No jasně, no. Jo. Nebo tu ne, No ale, jasně, ale bude jako tam hodně. nějaký litr tam bude, no. Jo, pak další jediná možnost je fakt zkusit jít z vrchu. Jako já tady se nemůžu, já to zkusím ještě chvilku hudlat, ale nemůžu se tam nikam dostat a nevím. Protože tady tahle a tahle trubka jsou volný, to jsou volný zděře. Záchody jsou daný na těchto těch prvních dvou. Na těch prvních dvou, jo. A tady ty jsou prázdný. Jo. Jo, to je tak jediný, co mi napadá, že jako by mohlo... Já kdybych šel, tak bych šel tady přes tu dolů a takhle sem, no. A já si myslím... A hlavně tady tyhle ty 2 trubky ze zhora, ty malý, ty 10, tak ty jsou od umyvadla a od sprchy. A já tam mám, berte to tak, já tam mám 9 metrů. Vlastně, jo. Uvidíme, no.
Já jsem hned tady. Jasný, to je ono, to tam jsou někde v koleně. To prostě nejde, ani piču zlatá rybko. Fekálníci, tadyma se nedostanu, budu muset z vrchu z těch záchodů, snad to půjde. Tak, tady jsme na vrchu. Jak tam byly ze spodu ty trubky, tak tohle to je ze spodu na vrchu. Takže tady je vlastně jeden vstup, druhý vstup, tady je záchod a tady je záchod. To jsou ty 4 potruby, co tam byly. První 2 jsou oddělaný. Já půjdu tady tím prvním, půjdu dolů a doufám, že prostě dojdu do litiny, do toho kolena a něco se tam uvolní, nebo jiná možnost není, než jít prostě spirálou tady z této strany. Každopádně tady odsud, třeba se to povede. Třeba budu za 5 minut hotové. No, taky si věřím, no. Ne, cože? Budu si posvít, nepotřebuješ, ne? Ne. Sorry, že jsem tě otravoval. Co to v tom plave? Můžu vás poprosit, já do toho ruku strčit nemůžu, vyberete ty? Jo. Ty elektrikářský, ty nesmysly, to přece nebude. Tam naházeli ty debilové. Ach jo. Jako když tohle skončí ve odpadu plus ještě vlhčáky. To se nabalí za další. To je katastrofa. Hele, ty vole, dole se běž podívat, co jsem odsud vytáhl všechno. Běž tam, jako to je výživný. Pojď mě prosím tě do toho nalít vodu a já půjdu dolů. Já mám takový tušení, že to potrubí je uvolněný. Já jsem tam teď nalil kybl vody a to normálně odteklo. Ty hajzle jsou puštěný. Víte, já jsem spláchl jeden záchod. Spláchni ještě ten druhý. Ty vole, já si ze spodu vrtám, jak jinýho dne mě to dál, tak říkám, to je v prdeli, vole, teď to vypadá, že je to uvolněný, vole. Já jdu dolů, hele, dívej, Jení, já jdu dolů a ty mě prosím tě tady na vrchu, pustíš asi tu sprchu nebo něco a spláchneš mě do toho ještě i záchody. Ještě, ty vole, chceš mě říct, že jsem se s ní táhl úplně zbytečně jak píča, jo? Vole. Ne, to byla taková řečnická otázka pro mě, víš. Ty vole, Tak počkej, mám ho napustit tam ve sprše? stačí, když natečou ty 2 záchody, jak je spláchneš, já se jenom podívám dole, jestli se prožití voda, a to je všechno. Jestli se tam prožití voda, tak jsem skončil, jo. Ale víš co, mě odsud totiž nevytekla žádná voda. Jo, my jsme tam nalívali přes hadicu, takže nepoznáš pořádně, ale já jsem čekal, že když to potrubí tady je plný, že to prostě, když tam projdu, tak to udělá hrk a bude tam vidět zvýšená hladina vody a tam se nic nestalo. Jo, tam prostě se nezvýšila nějak hladina, nebylo vidět, že by to teklo v vrchu. Tak je možné, že ta voda postupně odtekla a v těch trubkách už žádná nebyla. Jo, jasný, přesně tak. Máš 2 záchody za nás. Jo, a prosím tě, napočítej, já nevím, já jsem pomalé, už jsem stará lemralína, takže Rozhoď mě rovno napočítej do 20 a spláchni a to já už tam budu. Jo, od teď, jo, ale běhat mě nedonutíš, jo. Já nevím, já jsem tam na vrchu, 2krát jsem spláchl záchod, nalili jsme do toho ten kybl a voda nic a jenom se pozve a je to pryč. Tady už to neteče, já teďka nahoře myslím splachoval. No, ale tady nic nepřiteklo. Jo, teď jsem nahoře slyšel, že vlastně z prvního záchodu ta voda šla a už to neteče. Ne, tady nic Ne, jako v té místnosti, už to neteče z té trubky. Jo, ale neteče to ani tady. Jo.
Tady nevidím, že by přibývala voda. To znamená, jestli to musí někde dole plnit nebo něco, nebo já nevím. Ale tady neteče absolutně voda. A to mě poservala, co s tím potrubím. Je to bez tady to potrubí. Teď záleží, jestli to je tady tahle zrovna tahle. No, to je věc druhá. By asi pravděpodobně mělo být ono. Tady jediný, že by tady byla zabetonovaná ještě nějaká jiná trubka, nebo by to muselo vést úplně někam jinam. To by muselo vést úplně někam jinam. No, nebo to vede ven. To já nevím. Třeba rovnou do potoka. Jasný, to já samozřejmě nevím, je taky možný, že jsem tady A, celou už dobu- se hýbe. Jo, už se hejbe, no. Takže ono možná bude stačit trochu víc splachovat a... No tam ještě asi pravděpodobně, tam je blato, že jo, na zemi, tam je bahno. Jo, když jste viděl, co bylo na té spirále. Tam je bahno jak svině, ale jo, uvolnil jsem to. Zdravím fekální bratrstvo, zde na další zakázce.